Dobrý den, pane Suchý. Úplně na začátek, než se dneska pustíme do samotného rozhovoru o dezinformacích, můžete se našim divákům krátce představit? Dobrý den, děkuji za pozvání. Já jsem klinický psycholog a psychoterapeut. Psychoterapii dělám v gestalt modalitě. Pracuji převážně s dospělými klienty, v tuto chvíli taky diagnosticky hodně s transgender klienty. A jeden ze zástupců České republiky pro takovou mezinárodní spolupráci s asi 70 zeměmi světa, které sdružují psychologické asociace, řekněme při řešení takových jako globálních problémů, kam má psychologie nebo k čemu má psychologie a co říct. A ty dezinformace vlastně vnímám jako jednu z nich, protože se rozhodně netýká jenom České republiky. Děkuju. My nabízíme sérii webinářů na téma dezinformace. Zajímá nás několik z různých pohledů, z pohledu různých odborníků. Už máme za sebou jeden první webinář, který se věnoval historii dezinformací, vlastně historickému kontextu. No a já, když vás dnes poslouchám a mám před sebou klinického psychologa, terapeuta, tak mě vlastně plně napadá, jak souvisí téma dezinformací s vaší prací? Kam zasahuje? Jak zasahuje do vaší práce? No zasahuje bohužel tak, že ovlivňuje nejenom lidské myšlení nebo vnímání světa, ale následně potom bohužel i lidské chování a to vlastně můžou vznikat problémy i právě v tom globálním měřítku. Ale když to vlastně stáhnu úplně zpátky, tak samozřejmě ovlivňujou lidský nálady, jo, to jak a bohužel samozřejmě mezilidský vztahy, protože to asi si všímáme všichni, že ta společnost je polarizovaná a zvlášť třeba za covidu jsme i zažívali velký rozkoly nejenom v rámci třeba přátelských vztahů, ale bohužel i třeba přímo v rodinách, kdy prostě byli lidi na úplně jiných názorových spektrech a takže třeba v tomhle, jo, při řešení konfliktu, že narůstají kvůli dezinformacím. To je vlastně věc, která mě docela zajímá. Jestli máte pocit, že to téma dezinformací nějakým způsobem eskaluje, jestli je to něco, co jste třeba před 5-6 lety tolik neřešili. Je tam nějaký rozdíl? Vnímáte ho? Já si myslím, že 100% a to už jenom kvůli tomu, že prostě jsou dostupnější. a samozřejmě pokud je ve společnosti nějaký vyhrocený téma, což třeba pandemie nebo teď válka na Ukrajině je, k sobě váže moc pozornosti a hodně lidí, tak samozřejmě ruku v ruce s tím jde velké množství názorů, diskuzí a do tohohle samozřejmě potom vstupují i dezinformace. Vy jste vlastně mluvil o tom, jak zasahují dezinformace do vztahů, jak zdá se teda, že mají negativní dopad. To je to asi důvod, proč vás vlastně lidé vyhledávají. Otázka se teda nabízí, proč teda lidé vlastně dezinformace šíří. Co jim to dává? Co to nám je dobrá otázka, ale je to v podstatě velmi jednoduché. Já si myslím, že je velmi malá skupina lidí, která je šíří záměrně. A to, co se nabízí, jsou samozřejmě buď finanční důvody, protože ono i dobrá reklama je v podstatě dezinformace. A nebo mocenský a politický důvody, které budou asi častější. A potom, jo, protože je to vlastně, řekněme, že je to způsob, jak manipulovat s veřejným míněním. A pak je samozřejmě bohužel ta větší nebo velká skupina lidí, kam patříme v podstatě i my, si myslím, že někdy, která je prostě šíří nevědomky. Která je přebírá nebo k vám doputují od vašich přátel a to, co dřív zůstávalo na rovině hospodských řečí, to znamená, že jsme si to nějak řekli, ono to zůstalo v té hospodě, tak kvůli sociálním sítím, internetu a tomu velkému dopadu, který vlastně tyhle sdílené platformy mají, tak to dnes nezůstává v té hospodě a šíří se to dál a dál. Mluvíte vlastně o hospodě. Teď je zajímavá otázka srovnat tu naši reakci na dejme tomu, dezinformace v reálu, v té hospodě a v tom virtuálním světě. Liší se to od sebe nějak? V čem je to jiné? Liší se to v tom, že a ostatně i výzkumy nebo experimenty, které tohle zkoumaly, to potvrzují, že z očí do očí přece jenom jsme víc jakoby slušnější, sociálnější,
když to v tom vlastně prostředí, který my vnímáme jako anonymní, to, že to nemusíte konfrontovat zpátky, prostě se stačí jenom odpojit, anebo to smazat, tak si dovolíme mnohem víc, než mezi lidským kontaktu. Ten virtuální prostor nám vlastně umožňuje ty hranice, zdá se, dost posouvat. Otázka je teda, co teda lidi, jsme se bavili o tom, že ti lidé, co dezinformace pouští nějak vědomně, myslíte si, že je tady nějaká šance, jak s lidmi v osobním kontaktu ty dezinformace narovnávat, jak reagovat na člověka v osobním kontaktu, který evidentně sděluje něco, co bychom do této kategorie mohli zařadit. Má to nějaký smysl vůbec s takovým člověkem vést diskuzi? Určité míry ano, záleží na tom, jak moc je vlastně infikovaný, pokud to budeme brát jako tou dezinformací, protože určitě bude skupina lidí, kde už to teď nemyslím zle, ale kde už to vlastně smysl nemá, jo? Kde už je naprosto jako přesvědčený o tom, že my jsme z druhé strany a jsme součást, řekněme, i nějaké skupiny, která se právě snaží tyto, jakoby v úvozovkách, pravdy zastírat. Určitě ale v osobním kontaktu mnohem snaží víc diskuzi než třeba na Facebooku. Už jenom proto, že prostě ve třech řádcích nemůžete vysvětlit složitý jevy, nemůžete člověka přesvědčit, nemůžete ho přivést k náhledu. Vracím se ještě v myšlenkách k tomu, že jste se ptala vlastně, proč to lidi sdílí. Protože to, co je v nás jako hluboce zakořeněný a zakodovaný, je vlastně nějaká touha věcem rozumět. A spoustu z těch fenomenů je velice složitých. A by to obnášelo hodiny, měsíce, možná roky studia, abychom nahlídli na to, jak je to vlastně s patogenama, jak je to s mediální kulturou a šířením informací, je to s problematikou migrace vůbec, co všechno znamená. A teď si představte, že tohle všechno se lidi jako snaží narvat do nějakých třech, čtyřech řádků. To prostě není konce. A v tu chvíli přichází nějaký vlastně velmi zjednodušený vysvětlení, na který my slyšíme, protože my vlastně chceme, aby ten svět byl jednoduchý, abychom rozuměli. Takže saháme, jo, po těchto těch vysvětlení. A jako v běžné lidské diskuzi, zvlášť pokud jako se snaží lidi nějak zůstat jako slušní a naslouchat si, tak byli schopni jako nahlídnout na to, že možná tu věc vidím třeba zkresleně, nebo možná přebírám nějaký zdroj, který vlastně je neověřený, prostě mě to jenom jako zaujalo a jsme schopni si to tímhle způsobem říct a vysvětlit, zvlášť když třeba budeme mluvit jenom o sobě. Jo? Do těch přesahů ve smyslu, jak je to s covidem a kdo ho vypustil, nevypustil, nebo jak to je, ale zůstanem na osobní rovině, mám strach nebo nemám strach, chci se chránit, nechci se chránit, tak tam jsme schopni se domluvit. Ale v tomhletom velikým jakoby zmatku, tam už se ty naděje ztrácí. Rozumím tomu vlastně. Mluvíte o tom, že dezinformace nám nabízí jakýsi zjednodušený recept na složité věci. Čo? A to asi je nějaká přirozená touha obecně nás porozumět a nějak zjednodušeně. Otázka ale teda zní, jak se zorientovat. Protože řekněme si upřímně, vlastně nás nikdo úplně jako dosud neučil, jak s informacemi nakládat a jak je interpretovat. Co s tím? No je, kdybych vám teď dokázal já odpovědět na to, tak si myslím, že to jako vyřešíme a že bych měl Nobelovku asi, jo, kdyby to šlo takhle. Je. Takhle zjednodušeně, protože třeba jedna věc, kterou už taky víme z výzkumu, je, že se dezinformace šíří 6x rychleji než ověřený informace. Ten boj je trošku nerovnej a máte velkou pravdu v tom, že ta mediální gramotnost, jak jo, se tomu někdy říká, je to, co nám opravdu chybí a chybí to v tom vzdělávání a chybí to zvlášť pro mladou generaci v tom smyslu, že oni jsou velmi zasažení tím strmým zestupem technologií a je pro ně velmi přirozený se pohybovat na těch sociálních sítích a internetových prostředí. O to víc si myslím, že je důležitější, čím dřív, tím líp, aby se vlastně naučili rozlišovat, co za zprávy se na ně valí a vlastně odkud se valí a trošku se naučit jako třídit. Ale samozřejmě, že to platí i pro nás, pro dospělí.
My vlastně už jsme plynule přešli k mediální výchově, protože naši posluchači, diváci budou převážně z řad pedagogických pracovníků. Tak mě zajímá váš pohled na to, jakou roli v tomhle ohledu by měla sehrávat škola. Asi se shodeme na tom, že vliv rodinného prostředí, ze kterého pocházíme, určitě nějakým způsobem významně formuje, jak se vztahujeme ke světu. A tudíž vlastně i k informacím. Na druhou stranu škola je hned druhým prostředím, kde děti tráví nejvíce času po rodině. Jak se díváte na současné školství a vlastně schopnost připravovat děti na ty tlaky médií a právě na dezinformace jako takové? Já s váma souhlasím, že škola hraje podle mě celkem jako zásadní roli v tom a dokonce si myslím, my sice samozřejmě říkáme, že ta rodina je taková jako primární, s čímž taky souhlasím, ale když si vezmete dnešní realitu, kdy ty tráví ve škole vlastně většinu dne, od 8 do 4 a přichází a ti rodiče tam stejně moc nejsou občas, tak někdy je ta škola klíčovější, ale v případě, že funguje. A já nechci být jako zlej, ale myslím si, že to jako úplně ten vzdělávací systém jako nezachytil a nezvládá vlastně té rychlosti, všechno proměňuje. Jo? Že my jsme furt vlastně zůstali v nějakých návodech, jakoby starý, trošku dýchavičně se snažíme dohnat to, jak ten svět se rychle proměňuje a jak tyhle věci mají jako rychlej a brutální dopad někdy. Jo? Takže tam si myslím, že je rozhodně co zlepšovat. Jo, souhlasím s vámi v tom, že, jak jste říkáte, dýchavičně, že opravdu jako klopítáme neobratně za tím světem, který je za dveřmi té školy. To klade samozřejmě velké nároky i na ty samotné pedagogické pracovníky. V nedávné minulosti proběhla kauza o učitelce, která vlastně šířila dezinformace směrem k dětem. To jsou těžké situace. Možná pojďme se zkusit podívat, čím by měl být podle vás vybaven pedagog, vlastně jako člověk, ale v tomhle případě zaměřím pozor hlavně na ty pedagogy, protože myslím si, že mají velkou odpovědnost. Čím by měl vybaven jakými dovednostmi, kompetencemi pro to, aby těmto situacím předcházel, by k ním docházelo v co nejmenší míře? Máte nějaký tip, nápad? Já to jako mám, ale zkusím to teď rozdělit. Možná jako malinko rozvykládám, ale zkusím být stručnej. Já si myslím, že to jsou dvě roviny. Ta první je vlastně nějaká jako vlastní mediální gramotnost. Jo? To znamená skutečně zkusit si trošku nastudovat, jsou dnes dostupné knihy, webináře, videa, manuály, jak tyhle věci fungují, určitě znáte, nebo jsou dostupné přímo webové stránky, které šíří a analyzují vlastně způsob, jakým takzvané hoaxy nebo fake news, jsou v českém prostředí, jsou v anglickém prostředí, samozřejmě, že ty zahraniční zdroje jsou bohatší ještě pořád. Existují třeba na Wikipedii seznamy dezinformačních webů, které je možné si nastudovat a kouknout se, jak vůbec tato problematika funguje. A z toho potom vlastně si zpracovat nějaký jako základní návod, který se dá předávat dál. To znamená vlastně napřed se v tom zorientovat sami a potom způsob, jakým to předávat dál. A to, co je třeba shodou okolností, teďka vyšel nový magazín Americké psychologické asociace, kde je velký článek k tomuhle tématu. A co byly třeba věci, které já jsem nevěděl, že existují hry do mobilu nebo aplikace, které vlastně zábavnou formou přivádí k tomu, jak se v tomhle vyznat. Jo? Třeba aplikace, že mají za úkol vlastně sami vytvořit tu dezinformaci. Jo? Nebo aplikace, které tohle třídí. Reuters má celý vzdělávací stream tady k tomuhle. Jo? Takže když člověk jako hledá, já mám i ty webové adresy napsané, APA znovu vydala asi 170-stránkový manuál vlastně vzdělávací, jak tenhle rozpoznává. A tohle všechno se dá využít i já si myslím nějakým jako kreativnímu způsobu, znovu řeknu příklad ze zahraničí, který by samozřejmě bylo, kdyby to chtěl někdo zkoušet v českém prostředí, tak si to napřed jako vyhledat, protože ty vyhledávače nefungují stejně.
Ale jednoduchý příklad, učitel zadal pro děti, že mají na internetu vyhledat, a teď si nejsem jistý, co to bylo přesně, ale nějaký způsob první pomoci. Mm-hmm. A věděl, že ty vyhledávače tam občas vyhodí právě nějaký, jo, třeba webové stránky nějaké sekty. Mm-hmm. A to jako samozřejmě se zjistilo během toho zpracování vlastně v hodině, že spousta z dětí využili vlastně neověřený servery nebo sektářský server, který je vedli dál a dál, protože ty dezinformace tímhle způsobem vlastně fungují, že vy se chytnete na jednu a ono se to pak nabaluje dál a vlastně vám to začnou ty algoritmy z YouTube nebo z Facebooku nabízet podobné příběhy, podobné webové stránky, podobné videa. Jo, takže si myslím, že ta kreativita vlastně v tomhle tom jakoby je veliká, akorát je důležitý nezamrznout, jo, nebo nezůstat právě na těch pár zdrojích, když jde na seznamu článek, je to sice hezký, ale on to jako neobsáhne. On neobsáhne třeba to, co jsem říkal pro inspiraci, pro učitele, jak v tom pracovat v těch školách, jo? To, že jsou hry, které vlastně vás to naučí zábavnou formou. Mm-hmm. Tohle je vlastně základ. Když ty děti se to naučí včas rozeznávat na malých příkladech, tak budou šikovnější potom v tomto rozeznávat i v tom velkém prostředí. Vlastně to, co je chrání. No, takže je to cesta teda samozřejmě. Jo, vlastně mluvil jste o nějaké důležitosti sebevzdělání na nějaké osobní rovině a taky vlastně o důležitosti té mediální výchovy, která by měla začít co v nejútlejším věku. Na druhou stranu, nebo ne na druhou stranu, děti vyrůstají jaksi mnohem jako přirozeněji z tělu s těmi digitálními technologiemi. Dalo by se říci, že se s nimi snáze zžívají a lépe se v nich orientují. Máte pocit, že existuje nějaká jako věková skupina nebo skupina celkově lidí, kteří jsou ohroženější těmi dezinformacemi než třeba ostatní? To je otázka. No, určitě v tom mladším věku tím, jak ty děti samozřejmě přijímají nefiltrovaně to, co ním přichází, tak bych asi řekl, že je to jako jejich skupina. Jo? My přesně jsme vlastně v takovým tom jako trošku v nedůvěře, tak že ty noviny lhaly a ty generace to předtím jako zažili, jako opatrnější v tom a určitě nejsme nebo spoustu jako z těch starších nepodlíhá tak moc těm technologiím, a ty děti opravdu trochu neumí jako rozlišit i v těch jejich sdílených věcech na TikToku a těchto těch jakoby svých vlastně základní návody, když jim někdo říká, že když budou dělat to a to, tak se třeba promění jako v mořskou panu, nebo jo, tak jsou popsané samozřejmě i mnohdy úrazy nebo dokonce úmrtí vlastně způsobem těmhle neověřenýma návodama. A je zajímavý, že my jako dospělí, když tohleto vidíme, tak dokážeme rozeznat, že je to samozřejmě nesmysl. Princip těch dezinformací funguje úplně stejně, akorát nebije takhle do očí, není takhle jakoby rozpoznatelný. Myslím si, že i vzhledem k tomu trendu, vzhledem k vývoji, tak bych asi cílil jeho na děti a kteří z nás možná jsou už trošku jako ztracenější a už to nechytneme v tom, ale myslím, že ta generace, která přichází, tak je zásadní, aby vlastně v tomhle se dokázala orientovat. Jo, je to nějaká vlastně investice, která by se měla vyplatit, tomu rozumím. Na druhou stranu mě napadají zase třeba teď seniori a řetězové maily, kdy rozumím tomu, že můžu být vlastně v určité výhodě právě proto, že možná jsou zvyklí tak trošku jako nedůvěřovat některým věcem. Na druhou stranu víme, že speciálně zrovna řetězové maily mají poměrně silný dopad právě na tuhle věkovou skupinu. Čím to může být podle vás? To úplně asi nejsem jistý, jestli vám dokážu odpovědět, ale tam já mám ten dojem, že se to trochu láme právě tím, že oni jako jsou dlouho nedůvěřiví, ale potom to zase nějak jako přijde, už to berou jako fakt, protože nedokážou dohlídnout toho, že by to mohlo být jako takovýhle, jako jak to říct, jo, takovýhle. Jo, rozumím, a vy jste vlastně mluvili o určité sofistikovanosti některých těch informací. To je vlastně podle mě
ta záludnost, že asi skoro každému se mohlo stát, možná doteď o tom ani nevíme, že jsme si přiklikli, přiživili se, přečetli si něco, co nás zaskočilo, překvapilo, potvrdilo nám to tu naši pravdu, protože to je to, co vlastně taky funguje, že vy známe algoritmy na sociálních sítích. To je to, co hledáme, že my častěji nejdeme po informacích, ale vlastně si jdeme jenom pro potvrzení svých názorů. Jo? My si nerozšiřujeme obzory, my se potvrzujeme. Je vždycky důležité, aby k tomu byla potřebná určitá emoce? Je to klíček poznat třeba dezinformaci, že je u toho emoce? Jaká silná? Jasně, ono to začíná být složitější v tom, že se říká, že žijeme v postfaktické době. To znamená, že veškerý to zpravodajství už začíná být trošku cílený jako na emoce a na fakta. Protože samozřejmě se ví, zjistilo se a je to svým způsobem zneužití psychologie, že samozřejmě tam, kde to ve vás vyvolává, tak vy to pak víc sledujete, víc to sdílíte, pak je tam větší prostor pro prodej reklamy, ani ve sledovanosti. Takže za mě už vlastně v tomhle spočívá manipulace. A máte pravdu, kdybych to měl jako zhrnout, dezinformace skutečně jsou ještě víc jako zacílený na emoce. Jo? To znamená, že my v případě, že si trochu rozumíme, jsme se sebou jako v kontaktu, sami se sebou, tak tam, kde zjistím, že jsem si něco přečetl, vlastně nevím příliš mnoho faktů, ale hodně to se mnou cloumá. Jo, jako s pohoršením nebo s nějakou jako zásadní takovou, jak tohle se může dít, jo, s nějakou takovou jako myšlenkou, tak je dobrý zpozornit, protože základní zpravodajství jde skutečně jako po informacích a po rozumu a ne po emocích. Jo. A to, co samozřejmě jde potom na pomoc těm dezinformacím, jo, kromě toho, že je to cílený na emoce, tak další nápadní znaky jsou ty, že je to jako právě zjednodušený, abychom tomu rozuměli, často spojený s takovým tím, konečně známe pravdu. Je to hodně zdůrazněný někdy v písmenách, že jsou veliký. Jsou tam vykřičníky, jsou tam výkřiky takového toho rázu, jako sdílejte rychle, než to smažou, jo, takovej ten, jako vlastně vám to nabízí, jo, podprahově, že teď je tam nějaký sdělení, který je vlastně neúplně veřejný a je takový jako důležitý. No a to, co může člověk jako minimálně zkontrolovat, je zdroj, protože seriózní médium vám tam napíše ideálně člověka, který tohle psal. Jo? Seriózní zdroje nebývají jako redakce v závorce, nebo zdroj blízký redakci, nebo nejmenovaný zdroj, nebo nějaká zkratka. Ano. Je dobrý si zkontrolovat datum, protože se pohoršeně sdílí i třeba 4-5 let starý zprávy. Ano. To je furt stejně. A je velmi jednoduchý způsob, když si kliknete na fotku, která často tam bývá prostě přiložená, pokud jsme na internetu, pravou myší a dáte zjistit vlastně zdroj té fotky, což je tam na jeden klik, tak velmi často zjistíte, kde všude tahle fotka byla použita. Jo? Tohle byl běžná praxe například při migrační krizi. Mm-hmm. Ta fotka se použila asi u 20 různých článků. Takže tohle je fakt minimum, který my pro sebe můžeme takhle si to jako přehlídnout, zkontrolovat zdroj, jo, datum. Mm-hmm. Ta fotka nikde neobjevila a případně celý ten ráz nebo vyznění článku, v případě, že odcházím s tím, že jsem jako rozhozený v emocích, ale vlastně nic moc nového jsem se nedozvěděl základního, tak je to minimálně podezřelý. Jo. Dík moc, vlastně jste hezky zhrnul důležitý vlastně jako body, ideálně třeba zase, když to vrátím do té mediální výchovy, na nějaké pěkné cvičení s takovou ukázkou, a kde si to můžeme jako vyzkoušet. Ale také jste zmínil, to mě zaujalo, být v kontaktu sám se sebou, jinými slovy, být schopen jakési sebereflexe taky, tak to jako trošku čtu. Takže vlastně my jsme se bavili o tom, čím být vybaven. A teď to třeba s dovolením zkusím stáhnout i jako k pedagogickým pracovníkům, jo. Protože vlastně sebevzdělávání a sebereflexe se domnívám, že patří k si právoplatné, nezbytné výbavě každého pedagogického profesionála.
potažmo jako profesionála jako takového. A to mi přijde důležité, ale ta sebereflexe byla vždycky jako výzva. Jak se k té sebereflexi dopracovat, když mám pocit, že vlastně to, co se mi děje, je správné, nebo to, co čtu, je správné, nebo to, co cítím, jo, je správné. Rozumíte mi, jak k ní dojít? No, to je taky jako komplexní záležitost, protože ta sebereflexe souvisí jako s nějakou zralostí osobnostní, jo, které vlastně musíme skutečně jako dojít a dospět. A minimálně se to dá trénovat na tom, že nemusíme třeba jako soupeřit s publikem nebo s dětma. Jsme schopní vlastně nahlídnout na to, že když třeba přiznám, že jsem se spletl, to není jako selhání, jo, že to opravdu čím procházíme všichni. No. A naopak, že nám to může napomoct, jo, v té komunikaci a prostě v kontaktu, jasně, jsme tím všichni takhle zasažení, hledáme způsob, jak zacházet a prostě se stá, že já, jo, jsem jako se mýlil, nebo něco nevím, jo, ale ta snaha vlastně proniknout do toho přemýšlení i těch dětí a, jo, s čím vlastně zachází, jak jako fungujou, tak si myslím, že je vlastně důležitá, jo, že když my budeme furt zastávat nějaký pravidla, které jsou sice fajn a my jim věříme, ale ve světě, který se dramaticky proměnil, tak se v tom jako nepotkáme a nebudeme rozumět, protože my jeho budem na druhém břehu vlastně. To mi teď nahrává vlastně ještě na další otázku. S dovolením bych je vztáhla zase k situacím přímo ve třídách. Jestli byste nedal nějaké doporučení učitelům, jak právě postupovat v situacích, kdy od dětí slyší nějaké dezinformace, které naopak sdílí doma v rodině, to, což může být docela citlivé téma. Doma se věří nějaké informaci a teď je s tím učitel konfrontován před tou celou třídou. Jak byste doporučil postupovat? Tohle je opravdu citlivý. Ale já bych chtěl vlastně nejenom možná jako k dezinformacím, ale je to taková, myslím právě trošku takový jako mýtus, že my jako dospělí jsme přesvědčení v té výchově nebo v tom vzdělávání, že bychom jako měli mluvit a předávat ty návody. A já si myslím, že hrozně důležitý je vlastně se ptát a dát ten prostor. Zvlášť jako v tomhle, to vracet zpátky, jo? Nepřicházet hned s tím, jako, že jsem arbitr té pravdy a prostě všemu rozumím. Když jsem opravdu hodně ptal, jak to ví vlastně, jo? Odkud to zjistili, jak tomu rozumí, že to takhle je. Jak rozumí, jo, tomu, že se vlastně nezhodnem v té třídě. Že někdo si myslí tohle, je o tom skálopevně přesvědčený a ten druhý něco jiného. Jo, a už je takový trošku jako přesah, řekněme, psychologii nebo jako skoro k terapii, ale je to vlastně to, že to trošku vracíme, jo, do diskuze, která může skončit tím, že sice spolu nesouhlasíme, ale můžeme spolu mluvit o tom. A to vlastně vítězství, jo, možná větší, než to nějak jako sjednotit nebo je přesvědčit k tomu, že jenom jeden pohled správně, ale to, že oni se setkají jako v jinakosti a nejsou odmítnutí, tohle bych považoval prostě za vítězství vlastně, než jako skorigovat nějakou dezinformaci. Vlastně to, že je přivedou k tomu přemýšlení o tom. Jo, vlastně mluvíte o roli učitele ne jako nositele univerzální pravdy, který rozděluje, který jasně říká dobře, špatně, ale stává se tím průvodcem, umí vést tu diskuzi, což zase, řekněme si upřímně, by nemělo být něco nového v 21. století v našem školství. By bylo skvělé, aby tím byli pedagogové vybaveni všichni a byli zvyklí takto pracovat, ale v každé profesi jsou lidé různí a různě chápou svoji úlohu, tak je to i ve školství. Nicméně to, o čem jste teď mluvil, je podle mě i do jisté míry odpověď i na další otázku, kterou jsme si tady chystali a kterou jsem si připravila, jak zabránit případné polarizaci. Nejenom ve společnosti, ale upřímně řečeno společnost je i třída. Je to taková ukázka toho světa tam venku. Nemělo by to být odděleno a třída se může tímhle tím způsobem významně rozdělit a vlastně vytvářet se tam poměrně
dost jako negativní klima, čili pojďme to jenom jako zhrnout. Už jste to, myslím, jasně řekl, co, jak zabránit tomu, aby vlastně ty dezinformace nepolarizovaly třídu. Co ještě vás k tomu napadá? No, skutečně s vámi souhlasím tím, že to je vlastně takový jako malej vzorek světa. I když toho jako chytře využijem, tak to můžeme jako vylepšovat i směrem ven za hranice té třídy. Ale myslím si, že opravdu to nejde jinak, než jako přes diskuzi, ale přes i nějaký jako interaktivní způsoby toho rozhovoru. Jo? Já tam můžu vníst třeba svoji zkušenost, jak jsem něčemu naletěl a psat, jak se to... Jo? Můžu přinášet přesně příklady, zvlášť dnes, jo, kdy na jeden klik si stáhnete videa z YouTube, z TikToku, z čeho, tak přinášet i konkrétní příklady, jak třeba, možná jste to zaznamenali v médiích, jak v podstatě zemřeli v Itálii děti taky, jo, po nějakém návodu, TikToku, kde je vlastně jakoby pro nás zjevný, že ten návod je nesmyslný, ale v určitém věku tomu nerozumíte. Jo, čili přes tyhle ty příklady, přes i vlastně poukázání na to, jakou závažnost to může mít. Především přes to psaní, tak ptání a vlastně přes diskuzi toho, jak to ví, že, jo, že je to tímhle způsobem, jak k tomu přišli, tak jak jsem to vlastně říkal. Děje, jak se děje, že František je přesvědčený úplně o něčem jiným než já a věří tomu stejně silně jako já. A zkoušet o tom prostě mluvit, nabízet a ptát se jich. Myslím, že to zabijem v momentě, kdy tam jako vlítnem s tím, že já tomu rozumím, já mám pravdu a jako vy jste mimo, tak je to kontraproduktivní. Jo? Nebude fungovat a hlavně to nezbudí zájem. Jo, jo. To tak, jak jsme se bavili přes ty, aplikace, hry, kde si to můžou sami zkusit, nahlídnout, jak to funguje, tak tam se může zbudit něco jako zájem o to, jak vlastně tyhle věci jako fungujou. Jo? Jak funguje to, že chci medvídka zrovna tohodle v obchodě. Jak se to, no, jak vím, že chci tohodle medvídka. A přicházet i k principům reklamy, která je v podstatě taková, jakoby, a dezinformace, kterou my teda nějak jako přijímáme sociálně. Jo? Tak přes všechny tyhle ty příklady můžeme, já jako věřím, že to můžeme být jako kreativní, mít nějaký zaběhlý návody a využít to, co ten svět dnes nabízí, proto abychom se v tom vlastně vyznali jako společně a přesně tak, jak jako říkáte, minimálně neposilovali tu polarizaci. Jo. Mě tam ještě teďka zaujalo to, co jste říkal, protože jste dal poměrně konkrétní třeba návody, jak s těmi dětmi komunikovat, jak ta témata otvírat přes vlastní zkušenost. A v podstatě za mě je to určitý způsob, jak se seznamovat s nějakou kultivovanou diskuzí. A to je to, co mě v tom virtuálním prostoru, mediálním prostoru schází. Umět vést kultivovanou diskuzi. Kultivovaně nesouhlasit, protože z očí do očí se nám to asi daří možná lépe, o něco lépe, než právě zase, jak jsme se bavili na začátku v tom mediálním prostoru. A ten přístup pedagoga, který je postavený na tom dobře, špatně, a já vám řeknu, jak to je, může za mě působit poněkud mocensky, silově. A to je zase něco, s čím se v tom mediálním prostoru jako potkáváme velmi intenzivně. Takže za mě je to velmi, velmi důležité, jaká osobnost pedagoga vlastně v té třídě vystupuje, protože už jenom samotný způsob komunikace s těmi dětmi jako otvírá anebo zavírá a kultivuje anebo nevím co. To raději nechci povědět. Jo, ale jako, jo, přesně tak, s tím se dá opravdu jako vyhrát i třeba v tom smyslu i k těm přesahům, který vlastně zmiňujete. Jo, je v diskuzi k sociálnímu fungování, můžeme i nějaký přesah jako řekněme k biologii nebo k neurologii, když jim vysvětlíme, že ten mozek náš má tendenci třeba zkreslovat. Jednoduchý příklad, už to znáte s těma přímkama, tam se dá začít, že je vidíme jednu větší, jednu menší, oni jsou přitom stejný. A od toho se dál posouvat k tomu, že ten mozek vlastně zkresluje dál i v těch zásadnějších věcech, v komplexnějších a takhle to celé jako spojit. Hrát si sociálně třeba s tím, že si vytáhnete komentář z Facebooku a zeptáte se, jestli by byli schopni tohle říct někomu nahlas do očí. No? Upozorňovat fakt jednoduchým způsobem na všechny tyhle fenomény,
Může to být velmi hravý, velmi zábavný, velmi zajímavý a zároveň ten přesah, který v nich zůstane, protože jedna důležitá věc z psychologie, my si víc zapamatujeme v vozovkách a víc odnášíme věci, které jsou spojeny s prožitkem a zážitkem. Než když je to jenom rozumově, když vzpomínám, jak ta věta vlastně zněla, co on mi říkal. Jasně. Tohle je další faktor, který se k tomu dá prostě přidat a který jako pro tenhle ten způsob. Děkuji moc. Napadá mě, že pokud byste měl příležitost a možnost nám ty odkazy na webové aplikace, webové stránky nabídnout, tak bychom je našim divákům rádi poskytli. No a na úplně samotný závěr bych vás chtěla poprosit o nějaké třeba stručné poselství směrem k učitelům, pedagogickým pracovníkům, možná společnosti celé. Cokoliv, co bychom mohli vzkázat. Tak jako... Já vím, že to je těžká otázka, takhle narychlo, ale... Je těžká, no. Protože já si uvědomuji jako rodič, že bohužel mnohdy stojím tak jako napůl, že na jednu stranu vnímám, jak to vůbec nemají jednoduchý, a na jednu stranu přes ty děti právě vnímám občas tu jako trošku dýchavečnost nebo jako toho systému, tak hledat nějaký střed, jako... Vlastně, když to takhle říkám, tak asi se jako nebát z toho trošku jako vystupovat a opravdu sáhnout víc jako k té kreativitě a k tomu, o čem jsme se bavili. Jo? Být tam fakt jako trošku tvůrčí a experimentátorští a hledat ty způsoby, které vlastně asi nejsou nikdy jako v učebnicích, protože my jsme stejně jako v audiovizuálním světě spíš víc než jako v písmenkách. A být prostě nějak jako odvážní a jako mladiství duchem, pokud to je ještě možný po těch letech. Buďme odvážní, já si myslím, že to je jako hezké poselství. Ale ještě jenom úplně, ještě jako jedna oblast mě zajímá, teď jsme to hodně vztáhli k pedagogickým pracovníkům, ale kdybyste měl vytáhnout to nejzásadnější třeba ve vztahu, jak nakládat s dezinformacemi, co by to pro vás bylo? Ověřovat a nereagovat hned na všechno, co ke mně přijde. Řeknu tak jakoby pro zajímavost, já to říkám rád, je spoustu výzkumů samozřejmě ke třeba zdvojnásobení dat. Jo. My jsme prostě zahlcení, vlastně se mluví o infodemii, jako zahlcení informacema, datama. Nejsme schopni je vstřebat, nejsme schopni se v nich vyznat. Jediný, co můžeme vlastně směřovat jako k nějaké moudrosti a schopnosti se jako chránit a diferencovat a filtrovat. Byl dělaný jeden výzkum, nespomenu si teď zdroj, že v jednom vydání New York Times je víc informací, než člověk v 17. století získal. Jo, a tohle se furt vlastně zdvojnásobuje a my už nejsme schopni tomuhle nějak filtrovat. Takže fakt směřovat jako k nějakému odstupu, nějaké moudrosti a když mě něco jako hodně zasáhne, tak to nemusí být signál, že hned běžím jako k Facebooku nebo k mobilu a hned to jako sdílím, hned reaguju. Prostě si dát opravdu ten odstup. To je to nejdůležitější asi v tomhle tom zahlcení, co potřebuji. Děkuju vám moc za velmi zajímavý a příjemný rozhovor. Dík za váš čas. Dnešním hostem byl pan Adam Suchý, psycholog a terapeut. Děkuji vám moc. Přeju krásný. Já děkuji za pozvání a za příjemný rozhovor taky. Mějte se hezky. Těšilo mě. Naschledanou. Naschledanou.